Petře, dnešní porazili jste Slávii, ale dnešní výhra se nerodila vůbec jednoduše. Tak nebylo to jednoduché. Samozřejmě, kdo viděl ten zápas, tak po první třetině, kdyby to bylo 4-0 pro nás, tak se nemohl nikdo divit. Využili v podstatě ze 6 šancí využili v podstatě 3 góly, takže to bylo pro nás takový trošku taková studená sprcha, ale jsme rádi, že jsme to zvládli. Rychle jste se dostali do vedení 2-0 a přesto se Slávě dokázala vyrovnat. Čím to bylo? Byli jste moc uspokojeni tím vedením? Tak neřekl bych uspokojeni, ale vzadu jsme byli takový lehkovážní, nepohlídali jsme si hokejky před bránou, dorážka, jo, na třikrát, co si musíme pohlídat, ale 3 body dneska velice důležitý, víme, že Budějovice teď prohrávají, takže když prohrávají, tak jsme opět na prvním místě, kde chceme být. Před playoff se nám začínají dařit hodně přesilové hry, může to být klíčové v těch vyřazovacích částích? Tak playoff po případě baráž je jenom o přesilovkách, že jo, když využiješ, vyhraješ zápas, když neprohraješ. No. Berete Slavii stále jako velkého soupeře, přeci jenom tady ve Varech to byl jeden z týmů, se kterým se pojí hodně velká část historie a největší úspěchy. Ježiš, tak to jsem ani nevěděl, ale tak jako samozřejmě přišlo hodně lidí, za to jim moc děkujeme, atmosféra byla výborná. Ze Slavii to je vždycky dobrý hokej, snažil se hrát dopředu, nebránil jenom, tak, ale jak říkám, 3 body pro nás velice důležitý. V bronce hostí nastoupil David Honzík, ještě minulý rok váš spoluhráč, viděl jste třeba jak na něj? Tak trošku, samozřejmě, že ho známe, byl tady, že jo, tak trošku jsme věděli, kam to střílet, ale je to perfektní golman, že jo, dostal se do Sparty, což už něco znamená, teď chytá za Slaví, ale je to výborný golman a 4 góly, to je určitě pro nás jako super, no. Velmi se vám v poslední době daří bodově, střelil jste 3 góly ve 2 zápasech, věříte, že to přinesete i do playoff? Tak já doufám, že jo, v podstatě sezóna začíná až v únoru, kdy začíná to playoff, že jo, tady těch 52 zápasů v té sezóně není až tak důležitých, až jak to playoff, ale já jsem rád, že mi to tam padá, začal mi to tam padat, až se mi narodil syn, takže nevím, jestli to je tím, ale všechny góly jdou určitě pro něj, no. Navíc branka proti Litoměřicím patřila do kolonky výstavních. Může taková akce hodně zvednout hráče sebevědomí? Takže až takový gol, tak určitě to zvedne sebevědomí. Samozřejmě já se snažím hrát sebevědomě každý zápas, ne vždycky to tam padne, ale ten gol se mi teda hodně povedl. Boj o první místo bude až do konce napínavý v kabině. Panuje taková nálada, že chcete být první, nebo vám to je víceméně jedno? Tak chceme být první, určitě výhoda domácího prostředí, samozřejmě druhý taky má výhodu domácího prostředí, ale chceme skončit první a v podstatě se to rozdáme asi v sobotu doma s Budějovicima, no, tady. Přestože to je jeden z posledních duelů základní části, čekáte stále, že to bude mít ten silný náboj, jako to bylo v prvních duelech s Budějovicemi? Určitě, no tak Budějovice bych řekl, že to je extraligový tým, mají tam výborný hráči se zkušenostmi, takže očekávám určitě parádní hokej, který bude mít určitě playoff tempo, tak bych byl rád, kdyby došlo co nejvíc lidí. Proti Lonsku se častěji vyhrává, je tady náročnější vymýšlet děkovačky? Tak je, no samozřejmě lidi tady nebyli zvyklí úplně na výhry, samozřejmě tohle je VSM liga, takže je to o ligu níž, ale myslím si, že to je určitě i pro fanoušky lepší, že se vyhrává, i když teda v druhé lize, ale jak říkám, chceme postoupit zpátky do extraligy.